Tak čau, tady tady je Michal a Beris LP. Čau lidi, zdravím vás. A vítáme vás ze serveru Game Team, jsme na míře Skywars a Beris se se mnou spojil, že jestli si spolu něco natočíme, tak jsem mu napsal, že ano, nejdřív jsem mu původně psal teda, že bychom mohli točit zase jako s Grannym, že nám něco postavil na našem serveru, ale to se mu moc nelíbilo, takže nakonec napsal, že nepůjdeme na nějaký veřejný server, tak nakonec vybral tady server Game Team a ještě si vybral hru, že začneme jako první Skywars. Jistě tu hru znáte, čili já to nemusím asi nějak tu hru představovat. Myslím si, že spousta z vás ji hrála. Tak, co bych ještě řekl takhle na úvod, chceš něco říct? Nevím, ani nic. Jinak máš v inventáři, bys měl mít teď quiz. Počkej v inventáři. Tam se ti vždycky zobrazí velký nápis quiz a potom budeš, pod tím si můžeš vybrat. Ale ne, nezobrazí se to každému. Jasně, a tady teď ještě asi nic nemám, takže nevím. Třeba teď byla jednoduchá otázka, kolik diamantů potřebuješ na vykraftění 5 diamantových bloků. Jo, to je jednoduchý. Oni většinou bývají takový, že na ně člověk odpoví lehce, ale pak se člověk musí ho vylusovat. To ještě jsem připomněl, tady taky jeden byl. Na který straně vychází slunce? Východ, sever nebo jih? To takhle nekliknul na východ a nevylosoval jednak, škoda. Mně se stalo asi z nějakých 15, když jsem takhle hlasoval, tak se mi stalo jenom jednou. Jo? A co jsi vyhrál? 5 kreditů se vyhrá vždycky. Jo, čili já si již tak pouštím stopky, dneska máme úterý 21. dubna, 4:45 odpoledne. A můžeme jít asi na to, ne? Jo. Tak, takže skáčeme do portálu, snad budeme spolu, tak 3, 2... Teď jsem... Jo, jsme ve stejný. Jo? Dobrý. Jinak teď si tam skočila, no tak už nic. By tě měla skočit taková tabulka, kde si můžeš vybrat různý kity za tokeny, který získáš. Jo, to jsem měl. Počkej, kde je česká, jo, tady. Tohle se bere, to se bere, všechno se bere. Tam tě radu, jsou tady 3 česky. 3? Jo. Kde jsou ty další dvě? Jo, tady je další. Jednu máš vlastně v baráku, jednu před barákem a třetí je vzadu jakoby za barákem. Bare se všechno. O, tady to nechci, to ne. Počkej. Před barákem. Za barákem. Jo, tady je. Za barákem, jasně. Tak já tady nemám tak špatný věci. O, já se taky nemůžu stěžovat. Celkem dost dřeva tady mám. Když to opracuju, tak mě to dá kolik? Tak 11, to je dobrý. Nějaký šutry. Ty na tom Skyru se ti hlavně hodí prostě ty enderperly, jo. To jo, těch má 12. Já mám jednu. Já nevím, kde nějak... Jsou na všech ostrovech, nebo je možný, že na nějakým ostrově není? No, tak už jsou 4 mrtví. A jo, tamhle to vidím, to jsou ty s těma minusama. Když se otočíš napravo, tak mě uvidíš. Jo, já jsem tě viděl, jo, tamhle si. Tak. Já se tady skočím, vytěžím, mám tady ten kamenej? Mám kamenej. Nějaký frajer veprostřed. Mám ho. O, trefí mě asi. Já se teďka beru uhlí, takže uhlí o pece, železo, zkusíme najít diamanty zatím. Ojojoj. Oh, zabil jsem ho. Jo, zabil ty. Bacha, někdo tam je. Jo, vidím. Ne, sakra, pozdě jsem zareagoval. Mám tady ještě tak na tady počkat na tom spawnu, nebo? Nebo mít ještě tak do další hry. Já ti řeknu takhle, je to na tobě a já zkusím teďko trefit toho, co tě zabil. Jo. Jo. Zabil jsem ho, doufám. Jo, vyhrál jsem. Jo, dobře ty, vidím to v chatu. Tady má někdo podobný skin jako ty? No, tohle je ten skin, co mám já, to je jakoby
základní skin na tomhle serveru, že? Na tomhle serveru si Jasně. můžeš vybrat skin. To je dobrý. Je tady docela dost na výběr skinu, ale tahle je prostě klasika. Jasně, tak jdem. OK, 3, 2, 1, teď. Jsem tam. Jo, jsme spolu. Já tam si. To je taková zajímavá mapa. A teď se mi to laguje, jedno FPS. A už ho srovnal, se mi načítá ta velká houba. Jo, to jsme tady na tým. No se to laguje skoro všem, tak na začátku, že mají jakoby tu generaci těch map, tam vidíš kolikrát. Jasně. Že bereme helmu, bereme bodky a tady mám kompletní armor. Hrál se někdy Skywars na tom, na u gamera, na Survival Games? U gamera ne, já jsem vždycky Skywars občas zahrál jakoby na MC Titanu. Jo, to je to mě, jo, tam jsem taky hrál. Čas. Paráda. Ale on je měl udělaný fakt dobře, tam se mi líbily. A některé mapy jsou i teďko na některých těch serverech. Jo. Tak jo, máte někde pec? Já musím dělat pec to ještě. To tady nikde není pec. Sakra. Tak si natěžíme. Šutry, musím dělat pec. Devět. Tak. Půjdem pet, než jsem zase někdo přijde dozad jako posledně. Vytěžit jedno uhlí. Tři železa potřebuju a vytěžím si tady hnedka ty diamanty, tady mám. Pěknou jeskyňku a hní jsou hezky diamanty. A jako, že bych se nějak mohl vychloubat tím, co mám na sobě. Já mám železný, jakoby ty nohavice a chestplate a kožený ten klobouk a bodky. Tady mám. To tady fakt není ani jedna čestka ještě. Jedna je schovaná ve stromě, jestli si ještě nenašel. Jo, mám ji. Ojojoj, tady je pěkný. Železnou už máme, já se tady vezmu. Ono na některých mapách jsou dobře schované ty česky. To jo. Každopádně potřebuji jídlo, určitě si vezmu. Healing by jsem si mohl říct, co je tady to regeneration. A nějaký kovo si vezmu. Ať můžu schazovat. Výborně. Krafták. Mám tyčky. Už jsme jenom my dva. No tak počkej. Ano, neboj. Ty fakt jsme jenom my dva už. Tak teďka kdo z koho? Ve mně říkej tady jenom jeden. Sakra, já chci dva. Není per. Diamanty, jo? Jo. Já mám diameč. No právě, to chtěl taky. Ani nevím, komu jsem ho sebral. No a co, jak aspoň tohleto? Hop. Takhle. Děláme si aspoň takhle třeba. Bo. No tak nemohlo to vystačit. My jsme byli hned vedle sebe. Jo, jsem koukal, že byl nalevo ode mě, tady ten sloup ještě od tobě. Jo. Já nevím, byl už někdo na tom velkým? Jo, já. Sakra. Víš, co jsem zjistil, že tady na tom Skyward jsou fakt dobrý ty poizny. Ale mě jak na regeneraci, tak prostě ty otrávený. Jasně. Třeba teď bych ho po tobě mohl hodit. Ježiš, ty jsi tam?
Počkej. Pojď v klidu, máte jenom 33 sekund. A já mám regeneration. Úplně nejlepší je, když tady na té mapě dostan... Nebo prostě na jakýkoliv mapě dostaneš Golden Apple. Takže je to enchantovaný. Jo, to jo, to věřím. Jo, jak chceš, můžu tě jí zabít teď hned, anebo můžu počkat, až se ti doplní hápka, ať je to fér. Počkej tak chvilku. To fakt nemá žádnou zbraň. Mám? Proč mě utočíš chlebem? Já jsem nestihl přecvaknout. A něco bylo asi, ale protože já jsem nedělal, že mám v ruce meč. Takže nevím. Tak jdem na další? Jo, můžem. Tak 3, 2, 1, teď. Tak jsem tu. Jo. Připojil jsem se jako poslední. Tak to bylo těsný. Já tam si už tě vidím. Jsme naproti sobě teďka. Tohle se to docela dlouho generoval. Takový zvláštní. Jak to říct, tuhle mapu 100% zase prohraješ. Tak já to moc nehraju, ale nejsem zvyklý. Jako, já zase proti některým ostatním hraju Skywars hodně, že mě to baví. Je to taková rychlovka. Jo. A během chvíle se dá stěhnout docela dost her. No jo. Zase je to jenom jedna čistka. Tři. Tři. Jedna je tam jakoby kde spadneš, pak když půjdeš po schodech dolů, tak tam máš další. Schodech dolů. Jo, to vede tady okolo. Počkej, jak to nemám. Nemám tohle. A ještě potřeba. Botky. A Golden Apple, výborně. Jaj, tady toho je. Wow. Enchantovaný nebo klasický? Klasický, ale to stačí. I to dává. Jo, dává taky dobře. Třebuju 3 železa. To už aspoň mám jistotu, že tady mám na diamanty. Tady jsou diamanty, to je ta výhoda. To jo, říkám, to tady hnedka našel. Teďka potřebuji krafták. Ty běžíš teďko nahoru. Ano, bys to tak říct, já ty si tam už to viděl. Protože jsem na ten ostrov teďko chtěl hned skočit. Kolik ještě potřebuji shooter? Můžu ti dát diakaloty si beští, teda ironový. A nějaký lektvary. Ne, dík, to je dobrý, já tady taky mám docela dobrý vybavení. A mě výhoda, že tady už mám, že jsem přímo měl meč v druhé, že jo, nemusím craftit. Dia jako meč. Dia, jo. To je dobrý, no. Se stane málo kdy, že ho budeš mít. Jsem měl si zrovna štěstí, že jsem ho tady fakt měl. Kolik nám se ještě zbývá, ještě 3? No, otázka času. Asi tak. Kde je ten pár třetí? Nevím, teď ho dotref. Ty brďo, to byla rychlovka. Jo. Na jednu ráno jsem ho dal. Rozchodil, ne? On měl úplně ubraný životy. Jo. Ale měl diamanty zrovna natěžený. A to dal jak, jakoby z dálky, nebo? Ne, z blízkosti byl, on byl u mě, já jsem nebo spíš já u něj. Počkat ještě chvilku a pak si dáme soubor.
Co já vlastně potřebuji? Já mám tady to. A ta dva si vezmu. Děláme si. Koukej, jak vypadá zazobanec v Minecraftu. Počkej. Když se koukneš před sebe. Hnedka, no. A diamanty jsou useless, lepší jsou diamond bloky. Tak jsem taky mohl vycraftit, no, nemůže no. Wow, těch tady je. Dobře, já. To je dobrý ostrov, tady to. Pálíme tady to a ještě si Je nuda, když už musím prostě. čekat jenom na tvém ostrově, abych tě mohl zabít. Ale. Proč jsem to vlastně doušel? Diamanty? Jo, no, vlastně. A pak to dáme ještě za hru, protože si myslím, že potom bychom mohli dát zase něco jiného. No teď jsem se taky zrovna díval na čas. Už voláme si už 25 minut. A natáčíme 15. To je krása všešek. Potom bychom mohli dát to Dragon's Escape, třeba. Tak jo. A to je co, to jak skáčeš před těma drakama, nebo jak, ne, jak před nima uhejbáš? To před nima utíkáš, to seš v takový aréně, kde máš dlouhou cestu a musíš prostě před nima utíct. Je to tak, jak to? Jak trošku zpomalíš, tak oni tě chytnou. Jo. Tady na středu máš diamanty, jestli chceš. Ne, dík, to je dobrý. To je taky něco mám. Čekaj, asi ještě mám potřebu skočit rychlosti dolů. Po tohle. Tak co tady celkem měl 11 diamantů, to jde? To já jsem jich měl 22. Všechny jsem je vyházel. Proč jsi to udělal? To jsem mohl nechat jako památku. No, když mám full dia. Počkej. Kde jsi vzal tu zlatou helmu? Udělal, ne? Tam bylo i zlato. Proč jo? Jsem za ně nesoustředil, já jsem jediný, co jsem těžil, byly vždycky diamanty. Jo. Tak mě ty diamanty už na tu helmu nevyšly, tak jsem si udělal zlatou. Zlata tam bylo přesně akorát 5. Konu to taky není špatný. Můžem? Vteřinku. Jo. Počkej. Co mi to dá? A výborně. Tak 3, 2, 1, teď. Mně přijde, že ostatní mají větší knockback než já. No se ti zdá. Ale taky mi to občas přijde. Ale pak zjistím, že to je fakt jenom pocit. Ah. Jsi vyhrál. Jo, počkej. To se ti objeví v inventáři. No dobře, že když se tady teďka podívám do chatu, tak vidím, že... Jasně. Já jsem se objevil přečet, dobrý. Já jsem tam přečetl obrácení, tak dáme tady teďka něco jiného. Jo, dáme. A to se vracíme jak lobby, normálně jako vždycky. Jo.
Lobby, enter. Jo, automaticky přihlášen, jsem se taky budu muset stopovat video. No, to taky, když jsem To je se dobrý, tak to poprvé automaticky přihlášen. přihlášen. Jo? A když jsem se jsem teďka odpoledne poprvé přišel, takže jo, samozřejmě jsem musel na ten server na obnovení hesla, protože někdo tady už pod mým účtem hrál. Čili jsem prostě dal login, když mi to přišlo divný, ale jsem prostě dal login, nějaký heslo jsem zkusil a zjistil jsem, že uživatel už je zaregistrovaný že, a že má neznámou IP adresu. Počkej, quiz. Jednotka elektrického napětí, počkej. Jo. Dobrý, zaznamenáno. Já jsem dal na spánu, kde jsi ty? Já jsem taky na spawnu. A tady je to rozdělený, že máš jakoby lobby 1, lobby 2 a lobby 3 snad. Jo, a jak zjistím, kde jsem? Vím, Statistiky, ne? napiš jméno lobby 1. Tak jo. Lobby 1, enter. Ah, jsem tu. No, trošku mi to tady vykalo, jak se to načítá. Tak, jsem tu. A jsem před sedůkama, zase. Jo, tady nevidím, já jsem před nima taky. Bylo by jedna prostě. Počkej, já se podívám přes tabulátor, jestli tady seš. Než já tě neviděl ani přes tabulátor. Se podívám. A to taky ne. Já se přes tabulátor, když se podívám, tak se vidím na čtvrtý pozici. No. Já vidím se první a pak jsou prostě nějaký lidi, který neznám, a tebe tam nevidím. Jasně. Tak to je jedno, tak se třeba uvidíme tam, tak co dáme teďka za hru? Vyber si buď Dragons Escape, anebo jenom Dragons. Tak to neskusíme Dragons jenom zatím? Jo, můžem. Klikám. A jednička. Server 1. Jsem tu. A vidím tě. Ještě vidím. Si můžeš vybrat, i když, nám, když se nějaký budeš mít. Skokana mám. Co je dobrý ten? A tady to je pro VIP. Tak co mám dát? Skoka nebo? Já jsem si vzal toho lučišníka, že ten může odrážet ty draky. A jo. Infinity 1, tak. Vybraný kit lučišník, dobrý. Co je? Jak hrát, to nepotřebuju. Tak jsem v obchodu skokanské boty. Jasně, to je tady to. To je z Mindplexu, tady tu hru zase. Spem do středu, jak budu muset ze shiftem, aby jsme byli ve stejné mapě. No takhle, to jo. Třeba tady jde a před těma schodama zmačí shift. OK. A já mám stoupnout na to zlatý? Mhm. A 3, 2, 1, teď plus shift. A nic. Taky. Já dobrý, už se to portuje. Já jsme já výborně. Ty bude tady v té jsem ještě nebyl. Oj, co to tady za stavbu, počkej, kde jsou draci? A já nemám luk, proč nemám luk? No ještě nejsou. Oni začne tady za 40 sekund. Jasně, jo, tamhle to vidím nahoře. Dobrý. Tak, v Mindplexu vím, že je nejlepší se ukrýt někde tak uprostřed a pokud možno nějak uprostřed i ve výšce. Tak, tady bych nechodil na to, to je na kraji. To. Most je taky blbý, to zničí hnedka. Tak. A jich klidně byl někde tady u těch stromů. Tady přes most, když půjdeš, tak u stromu. Nebo klidně na stromě, to je mi jedno. Aha, kde seš? Přes most jsem šel od té velké stavby, jak jsme se spawnuli, jo tam. Jo, já vím, to vidím. Zkusím na strom, hopnout, jsem tam. Parkourista. A, učíš začal. Drak. Už mi jde. Hezky jsem ho odstřelil. A malinko se mi to tady laguje, jak jsou tady ty draci. Jo, taky mám chytám. O, wow, ty krása, co spadne. Hej, co? Mě málem schodil a mám mě zabil, mě zůstaly tři srdíčka. A to jsem spadl jenom z toho stromu. Já jsem mrtvý, mě schodil. Já jsem spadl na kraj mostu. A pak mě ještě druhý trefil dolů. Už mi jde. Hej, jestli to laguje, já se nemůžu střílet pořádně. Není fér. No tak teďka mě to vůbec pro jistotu nevystřelí prostě. No a má tři srdíčka, to jsem za chvilku mrtvej.
Pojď aspoň třetí bejt, už zbývá jenom čtyři, tak aspoň třetí. No, nic. Ale získal jsem jeden token, to je dobrý. Získal, kolik jsem získal, ale... Žádnej asi. Bo mi to aspoň nenapsalo. Tak jsem skončil čtvrtý. A dobrý, na to, že jsem to hrál poprvé, tak... Zase mám si dát Infinity, nebo... Já vymrští tam, kam se díváte. No, to jsem zkoušel, na Mindplexu nefungovalo to tak. Jdem ještě? Jo. Půjdeme ještě dám hru. Opět, kolik natáčíme? 23 minut? Tamhle. Počkej, před schodama ši, dobrý. Tři, dva, jedna, teď. No. Ty? A vypadá to, že jsme, jo, jsme spolu, dobrý. Jo. Tyjo, kam teď? Na tu věž bych docela šel, já bych šel docela na tu věž. Co je napravo? Už to je daleko. Já no, docela. To dřív umřuješ. No, máš ještě 50 sekund. Jo, dobrý, tak to bych mohl stihnout. Ale laguje se mi to, vrací mě to na místo. Takovýhle lagy taky občas mám a fakt se mi nelíbí. Ale jsou vyloženě serverový lagy, že, ten, že to nestíhá ten server. Tak když se máš kolik ten server tady, máš třeba denně tady přibližně 1500 lidí. A když si vemeš, no tak se asi nikam jenom nedostanem. Kurá to je nedomyšlený. Počkej, dáme by to možná. Ne. A to je chvíle. A musí tam jít, je tam žebřík. Šel tě na kopce? Je to asi. Jak je tady to vysoký? Ježiš, to je ten nízký. Ne, 5 vteřin. Ne, pomoc. Ale není to zas tak nízký. Už začalo. Bacha, drak. Hezky jsem ho trefil. Teď mě to nevystřelo, samozřejmě. Ty jsi dál pořád v tom kostele? Nebo co to je? Já tam za tebou zpátky přes most. Hej, teďka jakou mě drak poletěl na hlavu. Hej, jakou třídu nás naštěvovali Mach a Šebestová? Třetí B, ne? Jo. Dobrý, jsem si to tepnul správně. Je, ta když je to lepší, tady jsou menší lagy docela. To jo? Já zapomněl jsem slepici, dobře já. Ale teďka chci být aspoň třetí bej teďka. Dobrý, že zadu nic neletí, tamhle letí. Zásah. Ne! Ty dva bloky od díry, ale jsem tady celkem v pasti. Možná nejsem. Možná nejsem. No, ty jsi tam nahoře, já jsem dole. Moc. Sakra. Nedá se tady moc tady nedá ani projít. Ne, já to nechci umřít. Oh. Ty brďo. Kde je drak? Já moc nevidím, kde jsou draci teďka. Abych ti řekl pravdu, taky moc nevidím. Zatím, někdo k nám běží a slyší draka. Já potřebuji nějak odsaď pryč. Já jsem si měl říkal, že toho skokan, aby jsem se dostal ven. Jsou pryč. Teď nikde neprojdu. Možná projdu, ale... Kde je drak? Tamhle. Teďka jsou tamhle vzadu. Já bych věděl jak pryč, ale je to docela bohubu, když spadneš, tak umřeš. Jasně, já to vidím tady, ale... To bych teoreticky mohl dát, jsem tam. Kurňa, kde je drak? Bacha, teďka tady projít mu těsně. Ježiši, ne, táhni, když mi jde. Dobrý, vymanévroval jsem to, naštěstí ten pár. Na mě letěl, jak jsem po něm vystřelil, ale... Stejně jsem si moc ne. Počkej, to není fér, já jsem teďka ho mohl krásně trefit, ale musel jsem vteřinu ještě čekat, to ne. Co to je za cheaty tady to? Už jenom 16. Už jsme jenom 4. Bacha, drak. Další drak. Jej, ten se teďka dobře lagnul. Ne, lagy! Ne! Ou! A jsem v ryti. Taky jsi spadnul. Jo. Taky, ale jo, umřel jsem až po tobě. Odpojen z arény, třetí. Nebože tam zbývají tři. A další token jsem získal. No jako, zde arena tři to. Jo, jasně. No, tak zjistím. Opustil si arénu 4. Ne, Galaxy opustil. A nevím, kolika ten jsem skončil. A mě by to nahlásilo tu jednu vteřinu, jak jsem toho draka trefil a možná bychom to ještě přežili.
To je ano, to některé věci také naštvou. Vteřinu, ježišmarja, co to bylo. Tak dáme ještě jednu hru? Jo, klidně. Jo. Takže, před schodem a shift. Ty to máš vlastně napsaný na cedulkách, že když budeš držet shift, tak budeš ve stejné mapě. Jo. Tak, jsem já za tým. Jo, já taky. 3, 2, 1, teď. A hnedka z toho portu, jsme tu? Jsme tu, výborně. Oj, další nová mapa, tak. Jo, jsme tady. Kam jo, tady na té mapě je jedna dobrá věc. Čekaj, když pojď za mnou, a ti no, ukážu, hele. Klikni na ten krumpáč, jakože ho... Aha, krumpáč mám. Čekaj, někdo mě píše na Skype, ještě se mrknou. A jo. Dobrý, řídím potom. Mám krumpáč. Já ale my čemu? Uf, tady, co je tady v té česce? Otevřu ji nebo otevřu ji? A tady se dá mluvit nahoru, čili... A ne, tady to je ukraje, se nejdu. 16 vteřin, tak kde je tady dobrý místo? O co to? Nějaké tady kabůnu? Dobrý místo. Jaký je tady ten ostrov? Lepší by bylo tady to. To jsem je tady taková ta věž nebo ten kostel. No, tak, běžím tam a už jsou tady draci. Vidím, no. Tady to bych řekl, že asi bude jako nejlepší, že to je ve středu. Jasně. Jdem nahoru. A jdu. Mhm. Ty jsi nahoře? Jo. No už ne. Já byl jsem to nestih. Ne! Ty piko a ty draky vůbec. A tady jsou schody, výborně. Hezky, jsem téměř na střeše. Teďka. Teď si myslím, že mám dobrý postavení. Draci lítaj pode mnou. Oh, srdce, půl srdíčka. Lagy. Kde je drak? Já je nechtěl sledovat. Hej, nepřibývá těch draků, není možné, že se spawnujou další a další? Zase. Jo, oni přibývají po času. Kurňa, tady chtěl sledovat. Ne. Tyjo, srdíčko. Wow, půl srdíčka. A tak a je to pryč. A je to pryč. Bylo rychlý, teďka. Jsem dřelo. Jo. To ještě žiju na štěstí. A jo. Škoda to není jako na Mindplexu, že bychom tě teďka mohl sledovat. To ano, to je škoda. Ale že na tom Dragon Escape to je. Jo. Tam je to myslím mít kombinovaný s parkourem, ne? Že tam musíš vyskákat v podstatě. Ano. Dá se to tak říct. Ty krásu. Já jsem screenil ten spawn, ten je pěkný. Ty mi to dává full damage na spawnu, tyjo, to vidím poprvé. On to dává na tady full damage. Sakra, někdo mi napsal na Skypeu. Jaký? To si děláš, prd! Jsem vzal draka, odpinklu jsem ho. A někdo ho odpinklu na druhou stranu a on letěl na mě. No, tak to naštve. A jsi umřel? Ještě ne. Kolik ti zůstalo? Mám skoro všechny srdíčka. To jo, máš dobrý. To se někdo píše. Jsme jenom 4. Ty, že bys to dal? Mohl bych to dát, takže ne. Oh, kámo! Teď mě vymrštil drak a na místo, kde byl jenom jeden blok, mě vymrštil... Oh, dob. Jsem mrtvej. Mrtvej? Kolik vás tam bylo ještě? 4. Jo, tu jsi, dobrý. Tak to byla celkem rychlá hra, já bych klidně dal ještě jednu, je to docela baví ta hra. Můžeme dát ještě jednu, klidně. Jo, počkej, my se zasnul display, ústopek, čili nevím, kolik je. A to dáme ještě. Máme poslední a pak to ukončíme. Jo, jo. Takže myslím, jak mi tady někdo píše na ten Skype? Okay. Počkej, já mu napíšu, že to čeho to uší. Jo. A sakra.
tak a ještě si dám nerušit, ať mě to tady nepípá furt. Nerušit. A ok, nezobrazovat, už je to taky što. Tak, dobrý. Můžeme? Ty jsi tam? Já jsem ve středu už. Jo, to jsi. Tak já ostavím nic. 3, 2, 1, teď. To chvilku trvalo, dobrý, jsme zase spolu. A to je zase stejná mapa. Jo, ty si jdu hned pro krumpáč. No, ani nemusím. Já se zkusím dostat nahoru na ten kostel. Teď bychom se mohl teoreticky dostat na střechu až. Ne, tak... jo, to je stejná mapa. Takže tak čekám v kostele, jo? Nahoře. Já tam taky chci teďka nahoru. Já jsem tam byl. Ale nestihl jsem to, jsem za tebou a pak mě teda vymrštil na zbytek schodiště, co vede do té věže, no. A dostal jsem se nahoru, byl jsem tam asi 3 vteřiny a pak jsem spadl a umřel. Tak se již tak potom můžeš mrknout na video. Já se koukuju. Třeba potom i tu část potom pošlu s tím. A, lučišník. Teď mě napadá, že jsem si nevybral na začátku ten kit. A přitom mě to dalo zrovna toho lučišníka. Bacha, drak, za tebou drak. O, já jsem mrknul na Skype. Jasně, já to ještě zkusím. Tyjo, tady to není moc dobrý, tady tohle. Jsem to laguje, šajze. Jo, tady tady projít těsně. Ano, jasně. Já jsem. Ale tady nevidím pořádně, tady na prd. To je blbý, no, že tady máš takový prostě malý pole na vidění. Musí být takhle malinko níž, aby jsem aspoň viděl přes ty okna, aby se nemusel moc koukat dolů. Prostě občas zkusím vystřelit. Kde jsou draci, tam je jeden. To dole už je to slušně rozobraný. Hej, jsem mohl dva draky krásně trefit, kdyby zase tam nebyla ta blbá časová problema. Přesně. Jsem ještě teda nevystřelil, že zatím nevidím žádného draka, který by letěl dobře k nám. Tak teď nevím, jestli jsem trefil draka nebo shooter. Shooter. Jej. Co se stalo? Kurňa zase. Bacha. Zásah. Ty, jak to bylo těsný. Mám nás chodě. To teda. Ty vole, tady je u nás díra. Tam je díra dole, tam nejdu. Já jsem chtěl se podívat trošku níž a... Bacha. Dobrý, odletěl nás. No, střílej, pane bože. Ježíš, to je takový... Není mě na tom štěstvo, ježiš, tady další díra, pane bože. Pohlídnu se, díra, která tam ještě před chvilku nebyla. Lagy, zásah. I přes ty lagy jsem otrefil. Hru mám v pohodě, laguje se mi server. Ne, bachajka tady přiletí, dobrý. Je taky právě. Draci se mi prostě na chvilku třeba zastaví ve vzduchu, bacha, drak. To je 6 sekund. Zásah do draka. A podletěl to spodem, výborně. Ne, to co tady teďka vzal čerstvě. Drak sem letí, odhodil. O, to bylo teďka hodně těsný. To všechno stalo. Je, my nemáme střechu. U nám za střechu. Drak dole. Teď nevím, jestli jsem se trefil. A jak je nás na chvíli střelil. To byl dobrý lak. Do, ne. Sakra. Já se spadnul na blok a od něho jsem se odrazil na, až dolů. A umřel jsem. To tě vzal těsně vedle mě, že já tady furt stojím. Jo. Kolik tam ještě je lidí? Jsme 3. 3 ty. Teď jsme byli na nějakým dobrým místě. Oh. Ty krása, tady ho trefit letě, ou. Oh. A je to vrc full damage. A jo, tu si už tě vidím. Kani, tak to asi pomalečku ukončíme, 37 minut natočí, no. To je dobrý. To jo. To se šatě nevidím. Tady. Já tady. Tak je to ukončíme, někde tady poblíž? Třeba tady můžem.
Tak jo. Tady bych měl fontánky. Jo, tak jo, lidi, my toto pro dnešek ukončíme, děkuji vám za sklidnutí, doufám, že se vám video líbilo. Určitě se ještě někdy spolu zahrajeme, že ano? Ano. Je to dobrý, takže možná zase někdy dáme minihry, ale popřípadně uvidíme, co ještě někdy ještě něco jiného. Tak jo, my se s vámi pro dnešek ukončíme, ještě jednou vám děkujeme za sklidnutí a zase někdy ahoj. Čau.